Takže čau lidi, já jsem Angel Guard ze studia Ariston Studio a teď jsem u nějaké adventure mapy. Tak se na ní můžeme hned vrhnout. Takže tady zastavíme nejdřív minecart. A co je v něm? Sakra. Vezmu si jen 10, kdybych náhodou spadl. Takže nemáme ničit žádné bloky, když to bude napsáno, nemáme podvádět, máme hrát na peaceful, tak jako na cokoliv, ale doporučuje peaceful. Tvůrce tlaca, ale podle mě je to tlaka, ale nevím. Doporučuje verzi Minecraft 1.0, kterou jsem si teď dal pro tuto mapu a je vyrobena dne 9.12.2011, takže si můžeme vrhnout. Up. Tady najdi správnou cestu. To bude krásný, určitě. Aspoň to tady udělal to vyvýšený. Oh my god, podle mě to bude C, tam můžu vidět, že říkala Bčko ne a tady já jsem chtěl vejít Dčko, ale to je už jedno. A Ačko taky ne. To dej vidět, protože tady je taková ta mezerka. Tady to určitě bude Cčko. Takže správně. Bludiště, pozor na prasata. Zkusím, ale tady je nějaká vlna a tady není nic. Takže to možná bude tady. A co ty prasata? Mapa bude nějak dole v popisu videa. A tady jsou ty prasátka. Tady je láva. Tady je hodně velká láva, takže to možná bude tady. Ne. To ale, oh my god. Co se to stalo zase? Takže aspoň, že jsem se tady ještě nechal nějaký. Takže si to dáme znova. Zase už vnímala, že to je C. No. Oh my god. Mně se takhle nějaká, mně se nějak taká trochu počítač. To je kvůli tomu, ale neba. Tak. Takže už víme, že to je C. Up. Takže tady už jdeme, oh my god, tak, rovně a doprava. No, tady podle mě to tam bude, tady to zkusíme a vypadejte prasata blbý. Tak, up. Ne, ale... Moje Apple ještě. Jo. Aspoň, že Apple přežili. To je hlavní. Tak. Konečně. Možná to asi byla správná cesta. Sedím se do Minecraft. To zapáčilo, jaký sakra nestihla. Wow. Flinty. Tak co tady? Tak co pak tady asi bude? Zapal to tu. Tak jo. Když chceš. No a chytneš, ale to. Je tam drnáře. Op.
Aha, z toho padá písek. Tak to jo. Tak to je jiný. Radši počkám. To ano, dobrý. A tady to je co? Konec. Takže jako jestli se vám video líbilo, dejte like, případně odběr, ale já bych se chtěl zlepšit příště, jako když už budu natáčet parkour mapy, prostě takhle, tady ty kravoviny, tak bych se chtěl zlepšit v tom, jako v tom skákaní, takže se s váma budu loučit a čau.